Rozumí jsme. Rozumí film, nejlepší film roku 2016 podle české filmové kritiky. Blahopřejeme všem vítězům, vítězkám, všem nominovaným tvůrkyním a tvůrcům a děkujeme vám, že jste s námi tady strávili příjemnou hodinku 10. A pojďme prosím těch několik málo zbývajících minut věnovat tomu, abychom konečně úplně rozpustili ten banální a hloupý diskurs o tom, že kritici jenom kritizují, protože nic jiného neumí. Pojďme se konečně na filmovou kritiku podívat jako na umělecké dílo svého druhu. Kor, když je zhudebněno vlastním autorem té recenze, panem Františkem Fukou. Je to film nesporně talentovaného tvůrce, který se vymyká konvenční filmové stavbě. Rozhodně je to art film. Ale přesto jsem ho ve zdraví přežil a přemýšlel o něm. Bohužel je to natolik netradičně vystavěný film, že se o něm nedá prakticky nic napsat. Rozhodně vám z tohoto filmu nebude příjemně. A pokud nebudete dost odpočatí, je možné, že usnete. Spousta zápletek se ve filmu nijak nevyřeší a nedospěje k žádné katarzi obvyklého typu. Film je v tomto ohledu vzácně konzistentní a místo příběhu, který bychom očekávali, nám předkládá třeba několik minut nějaké staré televizní pohádky. Nebo mnohem více minut osamoceného psa na ostrově. Čeká nás velká spousta scén, které jsou nastíněny, rozehrány a pak doslova vyhníjí. A zastaví se. Případně jsou ustřihnuty uprostřed a už se v nich nikdy nepokračuje. Jsem si plně vědom, že takhle napsané to zní strašně, ale po pár desítkách minut není nejmenší pochyb, že zde je každá sekunda zcela záměrná, precizně vymyšlená a skvěle zahraná. A musím uznat, že na mě film velmi silně emocionálně zapůsobil, tak silně, že už ho v životě nechci vidět. Ale rozhodně nelituju toho, že jsem ho viděl. Je to rozhodně art film ve všech významech toho slova a od distributora je velmi neuvážené, že ho uvádí do standardní filmové distribuce. Navíc s reklamní kampaní, která diváka nijak nevaruje. Pokud na tento film půjde na základě plakátu a traileru do kina například fanoušek Vivega, čeká ho doslova peklo. A dobře mu tak. Jak už jsem psal, tento film je velice zajímavé dílo a jakási plnohodnotná vizitka mladého tvůrce, který vysoko ční nad většinou ostatních českých tvůrců. Je to příslib velkých věcí. Hezký večer, dámy a pánové. Děkujeme za pozornost. František Fuka. František Fuka. Jiří Havelka a Jana Plotková. Děkujeme a krásný zbytek dnešního večera. Naschledanou. Prosím.